Mám dotaz. Co vede Luďka Niedermayera, bývalého viceguvernéra České národní banky, současného europoslance, aby šel znovu z kůží na trh? No před těmi 5 lety to bylo o tom, že nekašleme na Evropu, a to znamená, chceme být její součástí a podílet se na jejím fungování. Teďka po těch 5 letech vidím, že můžu využít zkušenosti, které jsem získal. Můžu využít reputaci, kterou mám v Evropském parlamentu, a vlastně prosadit toho víc pro dobro naší země, našich občanů a celé Evropy. Takže to je ta hlavní motivace. Ale hlavně je, myslím, hrozně důležité, aby lidi šli volit, aby vyjádřili svůj názor na budoucnost Evropy a pomohli Evropě být lepší, silnější, což je to, co naše země potřebuje. Já mám jasno. Volím Luďka Niedermayera.